Naše divadlo se vyhlásilo k odkazu antického divadla. To ovšem neznamená, že nehledáme inspiraci jinde. Dnes se tedy posuneme v čase a prostoru. Pro dramatické stvárnění tématu permakultury jsme hledali vhodnou formu na východě. Čínské stínové divadlo se nám nezdálo příhodné, a tak jsme pátrali v bohaté japonské kulturní historii, a to zhruba v polovině 14. století. Původně jsme chtěli se inspirovat japonským dramatem No. No, ale tento divadelní tvar se nám zdál poněkud strohý pro vyjádření košatých myšlenek v naší hře. Ukázalo se, že správnou formou je Tjōgen. Co to je? Je to humorná fraška, která se hrávala jako úvod před tragédiemi divadla No. Tato úsporná divadelní forma náš soubor velmi zaujala. Verdi vyslal proto do Japonska nejlepšího herce, dále režiséra, dramaturga a autora většiny našich her, abychom měli informace takzvaně z první ruky. Když jsem se vrátil z Japonska, přednesl jsem našemu souboru základní zásady, podle kterých se tato hra v zemi svého původu hraje a provozuje. Zde jsou tyto hlavní zásady. Za prvé, jde o anonymní texty v pravém slova smyslu lidové, které se předávaly z generace na generaci ústním podáním. Za druhé, hra má překvapit zrak, potěšit sluch a rozeznit duši. Za třetí, existuje pevný systém hereckých technik, pohybových vzorců a výrazových prostředků. Za čtvrté, hraje se v bílých ponožkách tabi a v dalších komplikovaných tradičních divadelních kostýmech. Za páté, herci používají techniku šoupavé chůze suraši. Za šesté, ženské postavy hrají muži. Za sedmé, hraje se na leštěném cypřišovém jevišti. Za osmé, herci znají hry na spaměť, a to nejen svoje role, ale i role ostatních herců. A za deváté, hry jsou protknuty laskavým humorem, který nikoho neuráží a nezesměšňuje. Za desáté, na zkoušení hry často trvá i celý rok. Musím říct, že náš divadelní soubor tyto zásady nadšeně a zcela jednoznačně, a dá se říci, že prakticky všemi hlasy zavrhl. Přesto studium této divadelní formy padlo na úrodnou půdu. Vypracoval jsem na základě četných námitek jednotlivých členů nové zásady, které pak byly sice bez válného nadšení, ale přeci jen přijaty. Takže zde jsou. Za prvé, autorské texty v pravém slova smyslu umělé se nepředávají ani z roku na rok. Za druhé, hra má unavit zrak i sluch a připravit duši na žraut. Za třetí, neexistuje pevný systém hereckých technik, pohybových vzorců a výrazových prostředků. Herci mluví, jak jim zobák narostl. Za čtvrté, nehraje se zásadně v bílých ponožkách tabi, ani v dalších komplikovaných divadelních kostýmech. Hraje se prostě v tom, co se sežere. Je to někdo předmáčovatý. Za páté, herci nepoužívají techniku chůze suraši, ale naopak techniku sezení na místě hači-hači. Za šesté, ženské postavy hrají ženy, mužské muži a naopak. Za sedmé, je přísně zakázáno hrát na leštěném cypřišovém jevišti. Za osmé, herci neznají hry na spaměť a čtou svoje role z listu, ale nikoli v role ostatních herců. Za deváté, hry jsou protknuty humorem, který uráží státní zřízení a zesměšňuje nejen diváky, ale i herce, ale to bez použití vulgarismu. Za desáté, na zkoušení hry trvá někdy i celý týden. Tuto autorsky upravenou formu jsme nazvali autogen. Přestože jsme formu upravili pro současnost, stejně přetrvávaly problémy například s tím, jak dostat do hry internet. Stejná forma japonské frašky jaksi nepočítá s elektronickými médií. Jak jsme se s tím vypořádali, to ostatně uvidíte sami. Další problém vyplynul z toho, že hra se odehrává na několika místech a klade na soubor dosud nepoznané nároky na pohyb. Máme dvě jeviště. No i to jsme nějak zvládli, i když
No. Potom jsou zde teenageři. Ty tvoří osu děje v naší hře a působili při použití spisovného jazyka poněkud knižně. Proto jsme jejich party přeložili do používaného jazyka této skupiny. Jakmile jsme ovšem vynechali všechny vulgarizmy, viz zásada číslo 9, zjistili jsme, že postavy nám na jevišti prakticky vůbec nehovoří. A navíc u výrazu ty vogo nebo ty ichtyle jsme si vůbec nebyli jistí, zda jde o vulgarizmy či odborné termíny. Tento problém nám pomohl vyřešit až profesor dr. Josef Balaštík, doktor věd z adolescentního oddělení Ústavu pro jazyk český. Ten nám sdělil následující, cituji: ve vámi zaslaném textu se odborné výrazy vůbec nevyskytují. Rozhodli jsme se tedy všechny vulgární a nesrozumitelné výrazy nahradit výrazy jinými, které nazýváme takzvaná kryptonyma. Srozumitelnost hry sice poklesla, za to je hra přístupná i mladším dětem. Potom jsme měli problém klišé. Jak jsme se vypořádali s problémem klišé? Tak v moderním divadle se prosazují tři základní kliše. Mobily na jevišti, projekce a postava bulvární reportérky. To říká Jan Němec v Respektu 31. října 2010. Tak bulvární reportérku jsme vám předvedli, takže už ve hře uvidíte jenom mobily a projekci. Každá naše hra je taková malá slavnost. Teď nemám na mysli ten raut a cymbálovku, i když to samozřejmě k tomu patří. Myslím tím teď to, že se tady již po léta scházíme a přesto, že jsme z celé řady vládních i nevládních organizací, tak si nějak tak neokopáváme kotníky, neházíme si klacky pod nohy a dokážeme se spolu bavit. Ale to v obou smyslech toho slova. Tu zdánlivou samozřejmost oceňuje já osobně, zejména když přijedu do jiného města a od nevládní organizace, řekněme, hovníval, musím vyslechnout, že ti největší pitomci jsou z nevládní organizace třeba jménem Včela. U nás v Brně tomu je naštěstí jinak. Na našich večírcích si například napříč názorovým spektrem všichni zhodnou, že největší pitomci jsou členové souboru Verdis a největší hovadina je to, co zrovna hráli. Ostatně jsou brněští umělci, kteří nám zrovna tohle závidí. Tuhle mi jeden říkal, cituji: no, vy jste opravdu nejsvobodnější umělci v Brně. Někteří se bojí, aby hra nepropadla u diváků, jiní se bojí, aby hra nepropadla u kritiků. Jiní se strachují, aby přišel primátor, jiní se zase bojí, aby nepřišel ministr kultury. A vám je to všechno jedno. Konec citátu. No a to je teda fakt. Toto představení je ještě více slavnostnější. Miroslav Horníček kdysi řekl, cituji z programu Státního divadla 1981, setkání s Veronikou: pro někoho je to jenom takové povídání a pro někoho to má smysl. Záleží na okolnostech a taky na něm samotném, na jeho životních zkušenostech a znalostech. Když lijete litr tekutiny do tří nádob, může jedna zůstat poluprázdná, druhá bude plná a třetí přeteče. A mezi diváky se jistě najdou ti i oni. Ti, kdo v tom smysl našli, i oni, kteří v tom budou vidět jen a jen povídání. Jde o setkání s Veronikou. Konec citátu. Tolik tedy k vysvětlení hry. No a ještě bych chtěl říct, že nenáhodou dnes hrajeme 25. února, nenáhodou na zeleném linku, který se jakoby ještě včera jmenoval náměstí 25. února. Vzpomínáte? Nebojte se, naštěstí to není včera, ale je to už bezpečně daleko v časové ose. Tak daleko, že dneska již zcela jistě nebudeme slavit vítězství pracujícího lidu nad sebou samým, ale 25 let časopisu s nádherným jménem Veronika. Aby přežil, potřebuje vaši přízeň, o tom už tady bylo mluveno, a my víme, že tu vaši přízeň má, jenom dnes by bylo tak trochu dobré, abyste to jaksi počpracovali i penězi. Ostatně k tomu budete mít příležitost při aukci.
A nebo potom dole u stánku, kde si můžete koupit něco z naší produkce, a nebo jenom tak upustit nějakou tu 1000 korunu, nebo odkázat továrnu či rodový zámek. Dovolte tedy, abych na závěr jménem našeho divadelního souboru Verdis poděkoval Lipce školskému zařízení pro environmentální vzdělávání za to, že se podjela produkce celého představení. Hanka Korvasová se svým týmem je pravidelnou produkční našich představení a dělá to, o co se my, bohemští umělci, vůbec nezajímáme, a to jsou peníze. Je až s podivem, že některým divačkám je líto 200 koruny za ten lístek a některé divačky si ho koupily až pod podmínkou, že jim z pódia zamávám. Ona totiž, ta divačka konkrétní, je blondýnka, víte. Takže já mávám jí i všem ostatním blondýnkám. No a také bych chtěl zde poděkovat Milanu Suchánkovi, to je výtvarník zdejšího divadla, který na nás ušil boudu. To je tam ta. A taky ji namaloval. Je to ta permakulturní chalupka. Jo, a děkuji taky Cibálovce Veronika, která nás nikde nenechá ve štychu. Co jednomu obtížno, dvěma snadno. A na závěr, a věřte, neříká se mi to snadno, bych chtěl poděkovat také všem nehercům. Je to totiž šmíra, banda, tlupa, gang, horda, lůza, smečka, chátra, sebranka a tak dále. Takže vůbec nechápu, proč je mi s nimi tak dobře. Ale i s vámi. Začínáme. Kristaři. Váňo. Váňo, tak to snad nemyslíš vážně. Ty, hele, Bětko. Co ty si myslíš o té eutanázii? Jako myslíš, že když je někdo už moc dlouho na světě, tak je mu jako hodinu. To je něco je? Ale ne, de facto. Já jenom tak přemýšlím, víš? Kdyby se se mnou jako náhodou něco stalo, tak já byl závislý na nějakých těch přístrojích a tekuté stravě z nějaké lahve, víš, tak prosím tě, na nic nedbej. Na nic nedbej a zbav mě toho, odstřihni mě, rozumíš? No, jak myslíš? Thank you.
přístroj. A teď to máme. No nejseš blbá? A ještě před dětskama. Jeňo, Mářo, vyneste koš na odpadky. Ježiš, ty rovnátka. Jistě, maminečko. Ježiš, to je ale huma. Japonci věřej, že pokud se muž nechová dostatečně ctnostně, tak se v dalším životě narodí jako žena. No, ty seš dneska teda rovněko. A proč mě to vlastně vykládáš? No, že bych se měl vlastně ženským chovat slušně, víš? Protože každá ženská, no to je vlastně chlap ve výkonu trestu, že? No nejseš blbej, ještě před dětskama. Děcka! Ty odpadí! Jo, jo! Si vzpomínám, fosil říkali, že máme zajet pro dřeva do Bauhausu. Já nevím, říkali jenom pro dřevo, tak kam jinam. Tuta je super, co je jinýho z té gra, ne? Dej toho sakra. Třeba les, ne? Bobo, to ti nic neříká. Les? No, les. Za les považujeme plochu o rozloze alespoň 0,5 ha. Na níž stromy dosahují. Tady to čtu ne, sakra. Na níž stromy dosahují výšky nejméně 5 m. A kde koruny stromů jsou v souvislém zápoji. Jo, o tom jsme se učili. Ale kde je prosím tě nejbližší? Se zeptej Google, ne? No a co jako? No, jo, no. Že bychom jako šli pro to dřevo, jako do lesa, a spojili užitečný s užitečným. Pervitin, enter, vole. Pust to na hlasovej mod, já přes ten tvůj škopek nic nevidím. Sráčvice, no já to přepnu. Přepínám na hlasový mod, enter, vole. Přepnu to na hlasový mod, mluvte slušně. Zadejte vyhledávaný výraz. Hoď to tam, brácha, vole, ne? Pervitin, vole. Hledaný výraz neexistuje, anebo je blokován. Brácha, ty vole,
to tam musíš dát perník. Ty vole, já to radši vezmu takhle. Perník, enter, vole. Zvolte, výroba perníku, perníková chaloupka. Cvico, co tam mám dát? Já jsem slyšela, že ta výrobna má krycí jméno Chaloupka. Chaloupka, enter, vole. Zvolte, Chaloupka strýčka Toma, nebo Kamono Chomej, Hojoky, neboli Chaloupka. Ty inteligente, perníková Chaloupka. Zvolte, pohádky Boženy Němcové, pohádky prací Grimu, nebo hledejte v automatickém překladu Hansel a Gretel. Ty vole, jaký kreten? Nechtěli jste náhodou perníková chaloupka pěstování smíšených kultur? Jo. Permakulturní chaloupka pěstování smíšených kultur? Jo, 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 to je ono, bráko, to je ono, fakt. Zvol to, vole, pěstování trávy, vidra, pěstování trávy. Tomu se říká smíšené kultury, to se ta Mariánka míchá do kukuřice, vole. Švica. Permakultura chaloupka. Zvolte, permakultura CZ, permakultura SK, permakultura CS. Nechtěli jste náhodou permakulturní chaloupka, nezisková nestátní organizace založená svazem permakultury, Lesy města Brna? Permakultura Lesy u Brna, města Brna. Zvolte, permakulturní chaloupka, najdi cestu, routování dle GPS, Google Maps, kontakt na satelit, trvalý. Mluvte slušně, zadejte souzadnice startu. Přepočítávám trasu, provádím routování, přepínám na satelit. Už to vynesli to smetí? Jo, už to bude. Tak už dvihněte ty svý líny v prdílky a hopsa hejsa. Jistě, taťurdo. No. Brácha. Mami. Tak jdem, jdem googládem. Toto není recyklační dvůr. Ty vole, to je náš dvůr. Toto není recyklační dvůr. Smetí obsahuje recyklovatelné složky. Papír, plastik, bioodpad. Železo, hliník. Ty brácha, vole. Separujte složky. Co separujte to, složky. Co to tam máš za vymatlanej program, ty ichtyle vidra? Vypínám recyklační program. Recyklační program vypnout. Mluvte slušně. Jděte rovně a po 100 metrech zahněte doprava. Opakuji, jděte rovně. A po 100 metrech doprava. Jdem. Tam jdem, brá. Jděte rovně. Zahněte doleva. Neměj péči, ty lupo. Počkej. Zahněte doprava, jděte rovně. Zahněte doleva. Zahněte doprava. A nyní vylezte na strom a hledejte světílko. Opakuji,
Hledejte světýlko. A ten Google se snad postará. Co to je za blbost? Co to je za blbost, ty kojote? Mluvte slušně. Opakuji, mluvte slušně. Vypínám politickou korektnost, ty! Politická korektnost vypnuta. Vylezte na stel, vy, hajzlíci. Ale vole, brácha, vylez na ten strom. Se kouknu na světýlko, ne? Ty vole, Máňo, teď si už vidím džisku. Neříkej mi vole, brácho! Ale co je krávo? No tak já tam lezu. Pohlídej mě flašku. Co vidíš, brácho? Vidím akorát kulový. Je tady obrovský světelný znečištění. Tady nalevo je cosi jako chaloupka v dálce. Je tam nějaký nápis. Jo, je tam nápis Olympie. Tady napravo je cosi jako, no něco mezi kostelem a zámkem. Je to osvětlený jako prase. Je to špilář. Akorát tady na sever, tam za Mokrou horou, je cosi temnýho. To je fakt hustý. To je hustý. Co je to tam? Co je hustý? Hele, co tam vidíš? To je fakt hustý. Les? Teda já myslím, že to je les. Ale tma jak v říti. Asi nějakej blackout. Jo, ale tam v dálce, za Toběšicema a za Těchovem, tam je světýlko. Slezte ze stromu. Slezte ze stromu. A běžte za světýlkem. Jděte do pr. Jděte do pr. Jděte do pr. Jděte do pr. Jak se to řeklo, sakra? Jděte do pr. Jděte doprava a jak to bude možné, zahněte doleva. Jdem. Přepočítávám. Přepočítávám. Jděte doprava a při nejbližší příležitosti zahněte doleva. No díky, jo. Držte se vpravo. Jděte rovně. Jděte rovně. Jděte rovně a u velkého buku zastavte. Počkejte, až datel třikrát zakuká. To je fakt divný. Co to kecá? Já nevím. Já se bojím. Zdá se ti, že je něco divný. Jo. Den majzla. Tam je nějaký šmírák. Ale ži stop! Co se mi tady v noci flákáte v honitbě? Tady jsou lesy města Brna. Doufám, že se mi tady nemíníte projíždět na čtyřkolce. Brou noc, pane střelec. My hledáme perníkovou chaloupku. Běžte rovně a po 50 metrech zahněte
Doleva! Doleva! Jo, takhle, vy tady děláte nějakou noční geokešku. No, já nejsem žádný střelec, já jsem myslivec. No, to není žádná honba za pokladem, pane myslivec. My hledáme středisko ekologické výchovy, chaloupky. My tam máme seminář a nějak jsme zabloudili, víte? Ty kojo, co to meleš? Jaký chaloupky? Ty bobo, jaký středisko? No teda, teď v noci tady seminář, co to je? No ale chaloupky... Chaloupky, středisko ekologické výchovy, přepočítávám. No, ekologická výchova, to mi nic neříká. Ale nějaká chaloupka tady je, říká se jí Perníková. Žije tam taková divná ženská, ani nemá mobil. Na zahradě má samý kopřivy a trávu. Trávu, ty vogo. Jo, to bude ono. Jak se tam dostane? Hm? Říkáte, že tam žije nějaká duchna, že? Duchna? Jaká duchna? Duchna, slangový výraz pro důchodce. In Deutsch, ein Rentier. Aha, tak půjdete tady kolem té skládky doprava, přijdete na tu obrovskou holoseč a pak hned doleva. Tam už vidíte světýlko, teda jestli ještě nespí baba, teda duchna. Určitě nám pěstuje konopí. A pane, my, slivovec, nevíte, kde je tady les? Si trochu než prýmy, nebo co? Se podívejte. Tady všude je les. Tady ty tyčky. To má být les? Ty vogo. To byla halus, že jsme toho bulvínka potkali. Bulvínek. Slangový výraz pro velmi překvapeného jedince. No nic. Hele, vysmáhnem, brávo. A se na nás ten obruzák už nelepí. Jasný, zvednem krovky, to bude fičák. Toto je pahýl. Neprosto nesrozumitelná pasáž. Zkuste auto překlad z velštiny. No to je teda mazec. Časopis Československé permakultury, věnovaný různým odvětvím permakulturního designu, radám, nápadům a informacím o trvale udržitelném životě. A hele, vidíš jak s roštěnkou, co tady čučíte jak bacil do lékárny, neuvidíte?
Můžete ho zdravit? No tě pic. Podal mluví lidskou řeč. Děťátka, jak pak jste se tady vzali? Ale pravdu. No, my jsme tohle. Hledali jsme dřevo. A pak chaloupku. To je holá pravda. Nepokrytá lež a holá pravda nejsou moc sexy. No, ale my ani nevíme, jak jsme se našli. Tam nám poradil myslivec, tamhle. No, prostě nám poradil. A dovedl nás sem tady Google. Jo, cestí páně, jsou někdy značeny nevyzpytatelnými turistickými značkami, ale dovedli vás přímo sem do permakulturního zařízení. Ale kde je ten pan Gogol? To není žádnej Gogol. To je Google. Google. A je virtuální. A děte, chceme, nejsme žádní rasisti. Vítejte v našem permakulturním zařízení. To mě tady nechvalčičko na Tak to není Perníková. Teda já mám strát halušky, tak co to teda jako je? No, halušky já nemám. Ale mám i dobroty. Mám třeba černý kořen, babské ucho, mám kozí bradu, žabí símě, ale mám i čortovo lejno, pastuší tobolku a všelico z jiný. A jak se jmenujete, vy frikulíni? Já jsem Johnny a tohle je Mary. A mě říkají Ekostařenka Ježibabová a jsem permakulturní ataše. Perma co? Permakulturou ze stručně charakterizovat jako princip a cestu k soběstačnosti a trvalé udržitelnosti. Jde o praktickou filozofii, založenou na poznání, že příroda člověka bohatě uživí. Dá-li jí k tomu příležitost a přestane jí ničit a drancovat. Obsahuje tři etické principy. No to je soda. A trávu? Myslím jako mariálku, babičko. No a i trávu mám, komkovici vonou, nebo například majoránku zahradní, to víš, jo, děvčico. A perník ten taky? Jo, perník. Ten mám kmedovej, i rumovej, i dokonce v kvalitě bio, nebo fárek ráde, všechno mám. Kolik to stojí? Klidně vysolíme, ty brácho, já jsem nechala doma bábel. No, vysolíme zemí. Dlaňovka. No, děťátka. Tak kdo se tady neprodává? Kdo si musíte pěkně odpracovat? Když tady byl posledně David, tak říkal, že až přijmou za své permakulturní principy, tak teprve potom můžou dostat spravedlivý podíl. David. To myslíte toho vypatlanýho smažku Michala Davida? Já chci říct... Ale kde se je nikde? To byl David Holmgrenuj.
David Holmgren. He was born 1955. He is an ecologist, permaculture designer and writer. He is perhaps most well known as co-originator of the permaculture concept with Bill Mollison. Through the spread of permaculture around the world, his environmental principles have achieved a global influence. Zapínám strojový automatický překlad. David Holmgren, on se rodila 1955. On byla ekologista, designer permakultury a spisovatelka. No a vidíte, přesto byl i tady u mě. No a vidíte, vy tady teď taky chvilku pobudete, seznámíte se s principy a když si to odpracujete, tak dostanete i ten perník. Ty čičo, docna už se kvůli, za chvíli bude ráno. No tak tady chvilku zůstanem, no. Bude vegeč, šoupne fosilu SMS-ku, že přijdem později. Kolik může být? No a si tak dívám, tak je za 10:05. Je, babičko, proč máte tak velký budík? No přece, aby budil respekt. Do vrtule, tu větou. Babičko, proč máte tak velké? To už jsem někde slyšel. No jo, dobrý. Tak já písnu fosilou. Já jsem ještě na to dřevo. Jo, babičko, a vy prej nemáte mobil. Ale holubičko, já musím držet krok s dobou, neboj, chodíme. Čus, čurbes, bordel, pomlčka, slenkový výraz pro nepořádek, nelad a nesklad. Jasný, měli byste to křivý kosti vykácet a finito. Té lípy se nevzdá. Pak žila našemu rodu od nepaměti. Žila staletí. Jak bych mohl dopustit, aby padla její koruna, v ní
níž ptactvo nocuje, zimuje, migruje a hnízdí. Jeho krása je v očích pozorovatele. Vítejte, pane otče, vítejte. Děcka, toto je náš pan otec a pane otče, Jirka s Mařenkou přišli k nám na praxi, abyste měli. Čus, buš. Krása, oči pozorovatele. Jo, takže když se mi začne ten čurbec líbit, tak už je uklízený, nebo co? No, jde o to napřed pozorovat a uvědomit si tu krásu. Ne tu zřejmou, ale tu skrytou. A pak teprve jednat. No a teda pak brácho nemám poslouchat tady ty moudrosti hulkoplazu. Hulkoplaz, slenkový výraz pro důchodce. No, já na to taky nemám energii. Ano, ano, a je tu další princip. Zachycuj a uchovávej energii. Stronzo! Musíte zachycovat energii a uchovávat ji. Může být to například energie ve vodě, může to být energie v nahromaděném teple, ale může to být i energie duše. A to je právě to, co nám teď chybí a je potřeba to dopít. Jojo, s prázdným žaludkem se těžko pracuje. Ale s plným taky, že jo? Následuje princip, získávej výnos a ber si z něj spravedlivý podíl. Tronzo! Tak já bych tady mohl nějakou tu stravu donést. Další zásada je, usměrňuj sebe sama a přijímej zpětnou vazbu. Tronzo! To jsou teda lásky. A jakou vazbu, Vidra? Co nás jako vezmete do vazby? My jsme nic neprovedli. To je fakt totální výklad. Zpětnou vazbu. Zpětnou vazbu. Ano! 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 Tady jsou i mé oblíbené zásady. Získávej výnos a ber si z něj spravedlivý podíl. Usměrňuj sám sebe a přijímej zpětnou vazbu. Hele, šéfiku, vy smáhni nebo chytnu nerva. Babičko, co je to za mamuta? Děcka, to je můj dědek. On je Japonec a miluje se Pupucha. Nechtěli jste náhodou Masanobu Fukuoka? Byl to japonský farmář, průkopník permakultury, bezorebného zemědělství a metody nic nedělání. Kdy je pozornost věnována nikoli tomu, co je třeba ještě udělat,
ale tomu, co je možné ještě vypustit a nedělat. Podle Fuku Oki je nejzazším cílem zemědělství nikoli pěstování plodin, ale kultivace a zlepšování lidských bytostí. Autor slavné knihy, přepínám na angličtinu, One Straw Revolution. Slovensky vyšlo jako, přepínám na slovenčinu, Revolucia jedné slamky, která ovlivnila řadu zastánců permakultury. Já zírám. A to jste jako vy? Ne, to byl brácha. Já jsem přijel tehdy do Československa na zápas sumo. Ale když jsem zjistil, že tu nemám soupeře, tak jsem tady zůstal. Pojď! Hadžime! Bravo! Kamka, pojď! Ne! Protože se nevešel do žádného padelákovýho bytu, tak jsme tady postavili pro sebe tu permakulturní chalupku. A pojď, představte si, pořád něco hledal. A nakonec hledal i energii ve stemle slámy. A tak jsme postavili výtopnu na biomasu. No, ona je to spíš taková pec. Ale co vy na to říkáte, pane otče? Jo, to je stejný jako já. Nemá to chybu. Pravda. Pan navozem nabijeme. Mám tady něco dobrýho. Já taky něco. Když to dáme dohromady. Teda ty, jako žárovky stejná. Moravský saký. Moravský saký? Co se neučí, skončí buď to u lopaty, a nebo na lopatě. Ty kojot, co mi to jenom připomíná? No a to mi připomíná další princip. Využívej obnovitelných zdrojů a váš stíl. Štronzo! Začíná být zima, děcka, zatopíme, je tady spousta dřeva a taky je tady pila, tak mohli bychom začít, že? No a tak to pěkně pořešte. Já bych to řešila přímo, ta pervaničko. Teda. Já jsem Japonec, ale česky rozumím líp než vy.
Ona neříkala pořešti. Ona říkala pořešti. Ano, pořešte. A za to perfekci. Tak. Časopis Veronika. Místo těch vašich komiksů. To byste s těma lahvama jinak zacházeli. Mně se pak to slinstvo zaplítá do mlínskýho kola. Klídek, to nebyla žádná kola, to byla magneska. On snad je nejen hluchej, ale i blbej. Já už to teda legou. Tak, když se v shopu nakoupí moc pepek, všichni to pak písnou do řeky. Tak to pak dělá ve mléně strašný výčus. Tady panu Fotrovi, nebo jak se mu říká, se to pak lepí na to kolo. Správně. Tobě, myslím, říkají Marie, že? Ty budeš asi chytré, že? Jo. No. Bába, asi bude, ale to já už asi nedožím. Další Davidův princip je, využívej malých a pomalých řešení. Pomalí a vytrvalí vyhrávají. Tronzo! Jede. Nezáleží na tom, jak rychle z ní bude chytré děvče, ale aby vytrvala. Jo, Masko, oni tě chválí. Jo, pane mlinář, kde máte ten mlejn? To jsem ještě nikdy neviděl, snad jenom v pohádce o Váchalovi. No mlejn mu skonfiskovali ve 48. a od té doby nesedává v mlejnici, ale v hospodě. Té pípy se nevzdá. No jo, v hospodě, tam jsem se cítil jako v ráji. Je to tak. Hospodský Gabriel ho často vyháněl. Čest práci. Je tady pakárna Parníková chaloupka? Teda vlastně pekárna Perníková chaloupka. Dobrý den, tady se to jmenuje permakulturní chaloupka. A i Perníková tomu někdy říkají. A tady je šéf. Hola, hola. Riky si fukuoka jezibaba. Nerozumím. Čemu na mém sdělení nerozumíte? Japonsky nerozumím. Já jsem se představoval, Kurosawa, a česky. Jo, aha, dobrý den. Já jsem Pavel Zobáč,
Jsou z kraja, z hejtmanství a mám na starosti požární ochranu. Dostal jsem udání, že se tady vaří perník. To žvoto. No ale hlavně, že nemáte revizní zprávu ohledně vyvložkování komína. Mladej, perník se vodí jak živa nevaří, ale peče. Ha, to mě nezajímá. Mě zajímá komín. Máte tady komín? No máme. Aha, tak to je v pořádku. Tady mě podepište shodu s předpisy Evropské unie. Ještě tam máš, jestli je dostatečně kapacitní. Možná mám ten starý scéna. A je dostatečně kapacitní. Je. Tož to je v pořádku. Ani mě podepište shodu s předpisama Evropské unie a já zase půjdu. Podívejte se, my se tady držíme Holgre Hoovernových zásad. Jedna z nich je, využívej změnu tvořivě a tvořivě na ní reaguj. Tam se koukej. Tvořivě na ní reaguj. Tronzo! Jede. A proto my tady máme komín podle úplně jiných předpisů, a my to používáme k sušení ovoce a tak. Aha. No a máte to pravidelně vymetaný odborný manažer v odkuřovacích soustav? Prosím. Komínikem přeci, ne? Jo! To nemáme. Tak to já vám tady vypíšu hotovo pokutu a půjdu. Počkejte. Počkejte. Ale my jsme tu komínovou sušírnu a pec vybudovali za peníze z grantu Jihomoravského kraje. Protože my se držíme zásady, využívej kraju a váš si o krajových systém. Štronzo! Štronzo je! Tronzo! Kraj tady jako stařenku přece nebude pokutovat za něco, co sám platí. Já si snad budu stěžovat. Nestěžuj si. Jenom si to stěžujete. No tak já vám tady napíšu vyjádření a půjdu. Ale můžeme se domluvit. No, podívej se ty, bloková pokuto. Znáš zásadu, navrhuj od vzoru k detailu. Štronzo! Jede. Tak, my tady máme vzornou sušírnu. Ty nám ji nebudeš blokovat tu pokutou kvůli nějakému manželovi podkuřování souprav, či co to bylo? To je jako pro stromy nevidět les. No! Ale na druhou stranu. Je to perfektně vyložkované. Tak? A když tak si tady sedněte na opatu, jo? A jo, a můžete si na to podívat v zrnitku. A to što bych mohl? Tak, prosím. No ale, pak už musím letět, to víte. Počkejte, já vám, abyste si neušpinil. A uvidím. Kamikaze. Kamikaze. To je japonský nastavenou. Rozhlídněte se tam. Sedíme si na kopatu. No tamhle se tam sedí, no jasně. A je! Letí!
kremačka? Dobrý Krimoš. Krimoš, čin v rozporu s právním systémem.
No ale chutná to dobře. Jo. Jenže brácha, já mám pocit, že v tom ani žádnej fermetrazin, nebo co nejí. Já se zeptám Google. Obsah halucinogenních látek v perníku. Perník obsahuje ve větší míře hladkou a polohrubou mouku, cukr, kakao, prášek do perníku, vejce, olej, mléko a marmeládu. Ségra, ten prášek, to je ono. Co obsahuje prášek do perníku? 500 uhličitan sodný, E450 difosforačnan sodný, draselný a vápenatý, E600 chlorid sodný, jemně namleté koření, dvojtečka, anís, badián, citronová kůra, hřebíček z kozice, kardamon, nové koření. No, ani v tom receptu žádný prvity není. Fakt ale chutná skvěle. To neříš, no asi tam fakt žádný péčko nebude. Ale jsou tam aspoň nějaký ječka. Ty jsi fakt magor, tam nic takového není. Hele, tady počku. To je samá příroda, fakt. Jedlá sůl, jedlá sona, jedlá mouka, jedlej med, jedlej rum. Jo, ale stejně, ta permakultura, to je ale od vás, co? Myslím, že zabavou zase skáchnem, ne? Jasně, tutáč, vole. Tutáč, nejasný výraz, může znamenat 100% najisto, nebo taky ukončení diskuze, konec. Okamžitě přepnete na dobíjení, baterie jsou téměř vybité. Tutáč, konec. Tutáč, konec. Tu.